jsme se přestěhovali, no. No a dneska jsou Velikonoce. Jdem se zeptat Luky, jestli jde hodovat. Luky, tuk, tuk. Kdo to je? Promiň, Kájo, promiň, teď to mám jenom na zvířata. Tak jdeš hodovat? Jdem se pomoct. Tak jdeme ke kikině. Ne, ke kikině, teda je tam. Jo, tam. Tuk, tuk. Čuk, čuk. Je, dobrý den, kolínci, kolínci. Hody, hody, doprovody, dejte více malovaný, nedáte malovaný, dejte jsem bílý, škoda jsme se jiný. To bylo krásný, tak teďko vám dám krásný večka každému. Večka, večka. Vyhráli jsme další, teda první, nestřílej, než toho. Tak, každý má 8 vejček. Na, tady jeden a... O, máme 8! A teďko druhým dám 8. Kdo ještě nemá? To bude výborná pomilota. Tak. A... Vy máte zase slepičí skin, takový velikonečný. Ano, ano, ten jsem dlouho hledala v krámu, tak... Budu se těšit příští rok. My taky, ahoj! Okay. Na shledanou. Luky, už jsme dostali jeden. Takže máme slepičky, pak budou plát další malíčka. Půjdeme třeba sem? Do bílýho? Jo, sem budu počít. Čuk, čuk. Je, kolegníci půjdou asi dobrý den, tak mě vyšipejte. Ode, ode, doprovodí, nejte mi co to máme. Nedá, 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 tak to bylo nádherný. Vy jste nějaký podobný, musím vidět, vy jste si hodně podobný. Jako já a ona. Tady. Jako jo, jste si hodně podobný. No, tady. Akorát, ty máš trošku nejhlas, jako rozumí. Takže my se budeme těšit další rok a... Já taky, tak naschle ranou. Naschle. Na! Tak jdeme dál. My jdeme, hele, půjdem do kofrendu, co to na to? Je, já se těším na ty kolenky. Čuky, čuky. Ode, ode, doprovodí. Víte, my jsme malovaný, malovaný, my to bílý slepečko, vám snese jiný. To bylo krásný, já vám teďka musím dát vajíčka. Každý musím. Jo. No, tak. No, tady má jeden. A ty dostaneš ten, počkej. Ty jsi nějaká milá. Počkejte, já mám tady takhle zbedný, já jsem si je připravila. Kde jsou ty vajíčka? Už bych rád. Ano, ano. Kde jsou ty vajíčka? Tak tady je máte. Budu se těšit příští rok. Děkujeme a teď jdeme do Kauflandu. Nashledanou. Tak, Luky, tak jdem do toho Kauflandu. Dovolec. Tam je nějaká babička. Co pak si vez... A na to upatrně. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Pani, tak hody doprovodí, dejte vajíčko malovaný, nedáte ale malovaný, dejte jsme bílý, stopička vám snese jiný. Děkuju, krásný. Ale tady máte vajíčko. Děkujeme. No, děkuju. Chlapče, milej. Děkuju, možná já mám sice přes 80, ale furt nějaký data. Je mi 91! Tak mě to si tady můžeme rovnou koupit, ne? A já nemám prachy, počkej, já jdu domů pro prachy. Dobrý den, vesničany. Já jdu pro peníze. Já se tady ptám vesničany, jestli si můžu něco koupit. To, když jsou Velikonoce, tak je tady všechno zadarmo, ne? Tak já si koupím zajíčko. Ale já nemám mrtvo. Tak dobře, tak co tady všichni? A jak ten zajíček půjde za mnou? Tak, já si vezmu tady. Zátka, tak já si vezmu aspoň tak dvě, jedno to, kávě. Ty mi koupíš? Jo. Díky. A dobrý den, podej. Já si vezmu tady ty třuty, jo? Sušenky 64. Dobře. Tak, je to zadarmo, tam jde. Na si hledanou. Je to je noc. Tak
tak brzo a půjdeme asi spát. Velikonoce už skončily. Ale... To neskončili, no. Jo, to je pravda. Tady zajíčka si to jsme koupili. Ale jak si ho koupíme? Počkej. My máme lano. Já možná mám doma. Luky, já se podívám do kapsy, tam mám to lano. Je. Tak. To dobře. Tak jednoho zachytit. Já si vezmu to, promiň. Černýho. Já tak už to zachytit. Tak jo, to je hnědej. Luky, odevřeme a rychle to zavře. Tak. Ty jsi jde. Já pojď ven. Kaufám. Pojď ven, dělej. Ale pojď ven. Počkej, já to musím se šupat za trest, protože ty nejdeš ven, prostě tam vůbec stojí. Musím to... Radši dáme pryč, protože já jdu se těme příkladu. A ty musím to, to se. Králík. Králík, ty mi utekli. Dělej si to, černý. Pojď do dě. Tak já jdu asi za kamaráděma. I když je no, to je to jedno. Dlouho jsem se s někým nepavila. Čuk. Luky. Kájo, tak pojď domů, co jí tam děláš? Já tam musím všichni tam dělat. Všichni jsou fuč. Je noc, no. Tak asi to bude tu v noci, že je tak blbě. Tak tu spím tak králík. A tak mám hnědýho. Jdi spát. Já musím si králíka. Vykašlej se na to. Ježiš, tak zítra. Jdi spát, už je utíš, ještě to jedno. Oni se o tom nedozví, oni se nás pamatovat nebudou. Je. Tak zítra už ale jako chytím. Tak spát. Ale on je jiný rok, že jsou Velikonoce ještě půlka druhého dne. Já krásně spím, kamarád. Ráno jdeme na jít. Dobrý den. Jdu se vzít vajíčka, protože možná bude bitva. Bude bitva s vajíčky. Doufám, jestli tam přijde. Ta. Dobrý den. Ježiš, já tady mám kytky. Tak já jdu za kamarádama. Ježiš, já jsem si nezavřela dveře. Kde ta lutička? Ahoj. Ahoj, jdeme vajíčkovou bitvu. Ahoj kamarádi, já žádný vajíčka nemám. Dáme každý osm. Každý. Tady máš. Je, díky. Já musím najít. Děkuju, ty jsi mi dal více kosům. Ty jsi mi dal 16 vajíček. Já, děkuju, dobrý. A kam šla? Kam šla zase? Nevím, ale potom něco dělá. Kájo. Jak víš moje jméno? Co tam zase děláš? Teď bude bitva, haha, užva to. Já se bojím. No, tak vidíš, tak. Jak se hází? Musíš držet. A ne, já taky nemám vejce. Proto jsem se šetřila ve smrdění. Tak, už taky nemám. Je to všude slepičky. Já jdu tancovat. Jo, budeme mít disco. Zla. Ale tak jdem ke mně na disco. Já, pojďte ke mně na diskotéku. Jo, já si jenom připoutám. Stepici. Pojďte ke mně na diskotéku, na diskotéku. Bude tam dávat nějaká písnička. Asi jo. A jaká? Jak to má? Ještě tam nejsi, kde bydlíš? Máte zvládku. No tak jdeme na disko. Tak já budu na vás počkám. Luky, jsi na diskotéku, co? Já jsem už v baráku. Dávno. Luky. Tak jde do nic. Ty se splet. Dáme už tam svat. Důvodně mi jízdičku. Počkejte, já. Tak já. Paříme.
Já přijdu za chvíli. Je blbě, já jsem na záchodě. Hej, to jsou ty slepice, ne? Velikonoční slepičky. A nebo ti tam třeba šála, ne? Ne, hodí hodí na prvodě tam bůžku. Nevíš, na co přicházíš? Ale já nemůžu. Tak přijď se záchodem. Nemůžu. Jo, už je to za mnou. Už je to. Tak já jdu, já se jdu projít. Ok. Ježiš, konečně uleva. Ty si určitě neviditelný. Jo. Ne. Nemůžu být neviditelný, jsem normální. No a prosím, proč se vypla píseň? Už jdu. Proč se vypla písnička? A ta party měla být tady a ona je u nikoho jiného. Ano, je u mě. Tam bydlí naše sestřenice. Tady je Kiki. A počkejte, já potřebuji taky na záchod, počkejte. A fuj, nekoukejte se. Já mám záchůdek tady. O, to byly pěkné Velikonoce, musíme zase počkat. Tak to bude hodně dobrý písničky. Tak. Jo. No teď to nechle, možná se to zase rozjede. Se šupu přepíš. Ne. Možná se to ještě rozjede, co to myslíš? Já teda nevím, já jsem tudíž na záchodě. Další pihůnka je na konečný určitě. Já už nemůžu, to už byla dobrá velikonoční party. Hele, už je hodně hodin. Už končí velikonoční. Už si musíme počkat. Takže... Počkejte na mě, já. My už půjdeme všichni k domu do svýho... A počkáme zase do příštího roku. To bylo ale super! Takže... Ahoj! Ahoj! Příští rok! Ahoj, přeju velikonoční zajíčku a vajíček. Veselý. A sladkosti!